V Los Angeles se začal pohřeb Michaela Jacksona. Obřad se odehrává ve sportovní hale Staples Center, kde je zhruba 11 tisíc lidí. Ulice města pak zaplavilo dalších přibližně 250 tisíc fanoušků. Jednu z nejsledovanějších událostí historie přenáší živě do celého světa 5 televizních stanic a vy můžete sledovat pohřeb na ČT24. Možná nejpompéznější poslední sbohem všech dob. Americká verze rozloučení s Lady Dianou. Nejsledovanější televizní přenos planety. Ještě před svým zahájením získal pohřeb Michaela Jacksona obrovskou pozornost. Do Los Angeles se sjeli 100 tisíce fanoušků z celého světa. Přestože počítač vylosoval jen 11 tisíc těch, kteří obřad uvidí na vlastní oči. Splnil se mi sen, vždycky jsem se chtěla podívat na jeho show a tohle je ta úplně poslední. Stále tomu nemůžu uvěřit, že zrovna mě z těch milionů lidí vybrali. Soukromý obřad měla rodina Michaela Jacksona na hřbitově Forest Lawn v Beverly Hills. Ten veřejný probíhá v aréně Staples Center, kde zpěvák zkoušel. Do poslední chvíle nebylo jasné, jak bude ceremonie vypadat. Já stále nevěřím, že doopravdy zemřel. Dalších 6,5 tisíce vyvolených sleduje promítání v nedaleké sportovní hale. Naživo běží obřad i v 50 kinech po celých Spojených státech. Obří obrazovky stojí ve Velké Británii, Austrálii nebo Hongkongu. V samotném LA chce policie předejít davovému šílenství. Do okolí haly bez vstupenky nikoho nepustíme. Los Angeles se stejně jako celá Kalifornie topí v dluzích. Bezpečnostní opatření přitom vyjdou nejméně na 2,5 milionu dolarů. Někteří radní se už proto nechali slyšet, že část nákladů by měla zaplatit Jacksonova rodina. Michael byl fenomenální umělec, ale proč by daňoví poplatníci Los Angeles měli platit tak vysoký účet za bezpečnost? Úplně jinak to ale vidí hoteliéři, provozovatelé restaurací a dalších služeb. Mánie spojená s Jacksonem jim plní kasy jako nikdy předtím. Adam Kautský, Česká televize. A já ještě doplním, že webový portál ČT24 navíc nabízí celý přenos z Los Angeles v neskrácené podobě, tedy v původní anglické verzi. Záznam přenosu, který vysílá dnes večer zpravodajská stanice ČT24, bude na webu k dispozici až do zítřejšího večera.